Dobré ráno, já už jsem asi 2 hodiny na trailu, dneska jsem začínal už v 5. A když jsem se probudil, tak jsem tak nějak doufal, že sníh bude buď pomalu ustupovat, nebo už tady žádný nebude. Opak je pravdou, sníh je tady úplně všude, takže to ani dneska nebude asi jednoduchý. Jinak jsem na cestě do South Lake Tahoe, měl bych tam dojít za 3,5 dne, budu se snažit tam dojít za 3 dny, pokud možno ještě rychleji, abych byl ze Sierra co nejdřív pryč, a taky abych ještě využil 6 giga dat, co mám od operátora, protože za 3 dny propadnou. Krásný dobrý večer, tady už je 7:30 a jsem připravený klasicky už zalézt do spacáku a jít spát, protože po dnešním dní jsem úplně hotový. Dnešní den překvapivě by se dal opět shrnout následovně sníh, bahno, voda, sníh, takže žádné překvápko. Naštěstí ten sníh začal v průběhu dopoledne trošku ustupovat, byl jenom místy, takže jsem měl i docela pěkný výhledy a hajkování bez sněhu, což teda bylo fajn. Dokonce v jedné části PCT jsem si připadal jak někde v Alpách, protože najednou tam byla úplně nádherná zelená louka a v povzdálí byly zasněžené hory, což fakt bylo nádherný. Ale pokaždé, když jsme vlezli do lesa, tak tam sněhu bylo pořád ještě kotel, asi 2 metry. Takže jsem zvědavý, co bude za South Lake Tahoe. Osobně si slibuju, že už tam sníh moc nebude, ale jako už jsem relativně kousek od toho města a sněhu je tady pořád kotel, takže trošku se obávám, že budu asi zklamaný. Což mě přivádí vlastně k dnešní velké události. Dneska jsem poprvé překročil hranici odšlapaných 30 mil. Ušel jsem celkem 31,4 míle, což v přepočtu je asi 50,5 kilometrů, což je opravdu úctyhodný výkon, zvlášť na to, že jsem pořád ještě ve Sierře a ty podmínky tady nejsou úplně optimální. Jinak mám takový pocit, že matka příroda nás tady všechny tak trochu šikanuje, protože když je někde sníh, tak je většinou pouze na trailu a v jeho okolí, takže je prakticky nemožné ho obejít a všude jinde, prostě v krajině, sníh není, takže nevím, co to má znamenat, každopádně doufám, že zítra už to bude lepší a že budu moct zase ujít plus minus 30 mil, tak abych do South Lake Tahoe došel plus minus za den a půl. A ještě poslední věc, téměř po měsíci ve Sierrách moje nohy opravdu začínají vypadat jako nohy neboštíka, kterého vytáhli po měsíci od někud z rybníka. Fakt chuťovka. Krásné dobré ráno. Tak, tady je něco málo po 5. Já jsem vyrazil na další 30-milový den, doufám teda. A pochopitelně přivítal mě sníh, jak můžete vidět, ale mě to nerozhází, protože už jsem jenom 1,5 den od města a pak už to snad bude dobrý. A jsem zpátky na sněhu. Ach jo. Po téhle části, která sice teda byla hodně strmá, dost to klouzalo, takže jsem zase musel dát microspikes. Dlouho žádný sníh nebyl, maximálně také ty zbytky na trailu, v okolí trailu, ale spíš to vypadalo jako už konečně normální PCT, to znamená ušlapaná cestička, žádný sníh, žádná voda. Bohužel to se klasicky změnilo ke konci dnešního dne. To byla klasická trojkombinace, to znamená sníh, voda, bláto, takže jsem si to ještě stihl užít. Poslední část byla vůbec nejtěžší, protože tam toho sněhu bylo opravdu moc, ale jak jsem říkal ráno, zítra budu ve městě, takže jsem si z toho hlavu moc nedělal, ani jsem moc tentokrát nenadával.
Jinak tady už je 6:30, já jsem asi před 10 minutama došel tady na toto místo, budu tady dneska večer kempovat. Mám za sebou další 31 mílový den, to znamená bez pár metrů opět 50 kilometrů. Tentokrát to ale trvalo díl, protože jsem byl po včerejšku docela unavený, ale jsem rád, že jsem to zvládl. Takže jsem už asi nějakých necelých 10 mil od parkoviště, kde budu zítra stopovat do města Sadley Tahoe. Uvažuji, že si vezmu zero den, protože jsem jako úplně totálka, ale ještě uvidím. Každopádně potřebuji se hlavně osprchovat, najíst se a vyprat si, protože po včerejšku a po dnešku jsem opravdu jak prase. Jinak teď jsem si všiml tady toho vzkazu na stromě. Někdo tady nechal zprávu, že v roce 2018 tady narazil na agresivního medvěda, tak doufám, že medvěd už je někde jinde a že já budu mít kvalitní spaní. Jediný, proč možná ještě jednou budu rád vzpomínat na sníh, je, že když jsem byl nahoře ve Sierrách, tak jsem měl aspoň vždycky pěkně čisté nohy. Teď jsem opravdu jak prase, ale jelikož jsem po dnešku totálně zničený, tak už se určitě nějak nebudu umývat a holt takhle vlezu do spacáku. Takže dobrou noc.